Společnosti Sony Ericsson. Takže společnost Sony je jednou z největších mediálních korporací. Její hlavní centrum je v japonském Tokiu. Tady si nám tady nebudete odříkávat nějaký článek z Wikipedie. Na něj začněte znovu a zaměřte se spíše na švédský Ericsson, než na japonský Sony. No, tak švédský Ericsson, to je taková firma, založená v roce, asi tak, ve 20. století. A v roce 2001 došlo k částečnému spojení s firmou Sony. Jinak firma Sony je jednou z největších mediálních centrů. Počkejte, tohle nemá cenu. Raději nám řekněte, co tam bude dál. Co bude dál? Jo, další scéna se zabývá švédským jazykem. Vidíte v ní rodilého švédského mluvčího. A kdo jiný by se měl ujmout této role, než samotný manažer firmy IKEA, Igmar Ikensson, simultánně tlumočí William Gibson. Nyní vám představím nejnovější polštář ze série Luxon. Ifall boken är inte utlanad, skrivet på Julia Matt Lana Den. V polštáři dostanete zdarma postavičky Pata a Mata. Hanska Aterkova, scenárem Papa. Jak kome? Postavičky nejsou vhodné pro děti. Om jak bude sondu, skule jak integera det. Skule? Skule. Skule. Co je takový překladatelský oříšek? Znamená to něco jako nesedat svědí z toho kule. Jorde dudet, skule du se honom. Skule onom, to by som nechal v originálním znění. Narjak hade komit, tilverkat M. Gammal metod. Han sade att det hade kommit tillbaka dagen förut. Dagen förut, han sade att det hade. Nej, tillbaka dagen förut. Nashledanou. To myslím byla poslední scénka tohoto dokumentu. Pane kolego, našel jsem tu malou poznámku. Píše se tu, že tu kazetu musíme vrátit do školní knihovny v původním stavu, hlavně přetočenou na začátku. Ale bych zapomněl. Obsluha!
jednu švédskou věc, která se bohužel na žádném dokumentárním videu nevyskytuje. Proto musíme nejvíce pozvat naše dva sekundanty, aby vám to předvedli. Že já bych si dovolil tady pozvat, jak se mají ještě nějakou tu dobrovolníci. Nejlepší nějaké jsou ty blondýny. Co tam další? Jak ze švédské trojky nic nebudeš. Pokud se vám naše vystoupení líbilo, posílejte SMSky ve tvaru star mezera číslo 16 na číslo 906 106 862. A pro Slovensko, ktorému se takto účinkující páčilo, tak by je mali podpořit právnou SMS-kou na čísle 997 245 821. Přejeme vám pekný den a na závěr bychom se s vámi chtěli rozlučit tradičním švédským pozdravem.